Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15 a strana 13, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, nakresli na osu, spočítej, napiš a odpovídej. Vidím tady velký pergamen, to znamená, že nás Matýsek bude něco nového učit. Budu postupovat podle zadání, jdu číst. Uvidíme, na co narazíme. Na sále je deset masek vodníků. Masek princezen je opět více a už to mám. O více. Tak, to je to nové. Dučí zdál. Kolik masek princezen je na sále? Tak, máme přečteno a jdeme nakreslit na osu. Takže vodníků Kolik bylo vodníků? Jdeme hledat 10 masek vodníků. 10 masek s názorním na ose. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vodníků. 10 zapíši. Tak, a teď ty princezny. Princezen opět více. Podívám se na pergament Matýsku, jak mi to ukazuješ. Opět více znamená, že ke stejnému počtu musím ještě pět přidat. Takže když je princezen opět více, tak jich musí být stejně jako vodníků 10. Tak ještě protáhneme, zapíšeme, ale ještě pět více. O jednu více, o dvě více, o tři více, o čtyři více, opět více. A když je to opět více, přičítáme pět. Plus pět rovná se deset plus pět rovná se patnáct. Tak, ještě jednou si přečteme otázku. Kolik masek princezen je na sále? A teď budeme odpovídat. Na sále je 15 masek princezen. Pochopili jste, co znamená o více?